Skatepark v Napajedlích se zaplnil jezdci na koloběžkách a BMX kolech. Současně se tam konaly dva závody. Obou se zúčastnilo více než 60 jezdců. Účast má vzrůstající tendenci. Letos byla totiž dvojnásobná se srovnáním s minulým ročníkem. Celá soutěž probíhá tak, že máme první takzvané kvalifikační jízdy, poté se jede finálové jízdy a i best trick, což je nejlepší, nejšílenější trik vlastně v celém skateparku. Best trick je vždy unikátní. Záleží na realizaci jezdce, zpravidla ale lítají hlavou dolů. Veškeré pokusy bodovala odborná porota. Mezi účastníky byly také špičky evropského formátu, například David Janáč, který obsazuje přední místa v evropských soutěžích. Tak celkově já se připravuji každý den, vlastně každý den trénuji u nás doma a tak se vlastně celkově připravuji na ty závody. Jako když se člověku nepodaří někdy nějaký trik, tak to skončí zlé. David Janáč ví, o čem mluví. Má totiž za sebou již mnoho zranění, například přetrhané vazy v kolenu. Úrazy a bolest mu ale za to stojí. Stejně jako dalším účastníkům, kteří si po výkonu mohli navíc vychutnat doprovodný program. Máme tady pěkné pódium, pěknou stage, kde vlastně hraje DJ, hraje moderní hudbu nebo hudbu, která se líbí místním závodníkům. Celé závody by se neobešly ani bez divácké podpory, která byla slušná. Akce každoročně přiláká několik stovek návštěvníků.